Ty to tam máš jít vysvětlit. Metla, já mám metlu úplně u hajzlu, porci. On spolupracoval s Danem, Metla, a Metla po něm chtěl 30 000 úplně za nic. Já vím, že dělal pro Agrelusa akorát. A dělal i pro Dana. A Dan po Danovi pak chtěl 30 000 úplně za nic. Bez za hovna, co udělal. Metla je nějaký businessman, nebo dělal nějaký spolupráce. A Danovi obecně se zařídil. A 30 000 úplně v hajzlu.